Nedělej, dělej to. Dělej. To nemá Podívej na ten svůj vyhulenej. Já se to musím spravit. Kalhotky v pozoru, ale... Jo, já nechci být sám. Ježiši, Selko, vole. No tak. Dělej, vedej. Počkej, já to musím... To úplně... Mě upadne ruka, vole. Počkej, já to musím najít, ježišmarja. Ježiši, neříkej Ježišmarja tady. Jasně. Připravte se. Hej, vole, já na ně vlečím, kurva. A přesně, aby já to bude přesně vidět. Ale dělej Vernerka, jo? No, mamo, to natáčí. Udávno. Aha, to jo. Tady můžu ukážte klip. To je jako práce. To je fakt jako sexy. Ježi, tak byste to rozhodně dělali, ale.